Pane Latele, jak moc je frustrující nedat penaltu Ferenu v 94. minutě? Tak samozřejmě, že je. O to je ten fotbal krásný a bohužel my se s tím musíme smířit a musíme hrát dál. Slávy jste během dnešního zápasu pustili vlastně do 4 šancí po autovém vhazování. Byl z toho i gól. Čím to bylo? My jsme ten začátek měli špatný. My jsme špatně vstoupili do zápasu. Po té brance jsme začali hrát, začali jsme být odvážní dopředu, přestali jsme se bát a už jsme Slávy začali hrozit breakama, i když jsme ty breaky nedotáhli, ale druhé poločase se nám to trošku zlepšilo, ta defenziva, ale bohužel, jak nedáte na Slávy penaltu, nemůžete uspět. Ten úvod, vy jste zkoušeli něco nového, nevyčítáte si to třeba i zpětně, že to úplně nevyšlo? Ne, zkoušeli jsme to, co jsme dohrávali posledních 30 minut, že vlastně hráli jsme potom na dva útočníky, to sami jsme hráli z začátku, takže my jsme nic nového neskoušeli, to jsme měli jsme to na Slávy nachystaný. Vlastně po střídání Jakuba Junise jste přešli do sestavení 3-5-2, co jste si od toho slibovali? Tak co, podpořit to útočnou fázi, my jsme druhou poločas už tak nebezpečí nebyli, samozřejmě potom ten konec jsme už to hráli na dlouhý nákopy, pozbírali jsme odražený míče a měli jsme tam dva vlastně hrotové útočníky a snažili jsme se to dostat do kraje, do centru, to se nám podařilo při té penaltě, ale bohužel jsme neproměnili. Co vám ten dnešní výkon ukázal o vašem týmu? Co, takže jsme schopni hrát s každým mančatem, jestliže ke každému zápasu tak přistoupíme, budeme agresivní, budeme napadat tak, jak dneska, tak myslím si, že se ta naše hra nezlepší, ale že budou výsledky. Díky za hodnocení. Díky.